Ale čo nazad, tady kamitě. Vítejte u mého prvního videa. Já se rozhodl, že budu točit vlogy teďko. Normálně. To bych o sobě na úvod řekl. Jsem docela normální hoch. Mám 25 let. Žiju s maminkou, kterou mám hodně rád. A teďku nemám, teďku. Rozhodl jsem se, že budu točit vlogy, protože YouTube scénu sleduji už hodně dlouho. Mám rád kouká, české youtubery, let's play, tak dívám se na let's play hodně. Teďko už ne, protože mi to maminka zakázala. Ale na vlogy se můžu dívat, tak se dívám, protože koukám to pořád. A taky chci točit. Myslím, že má videa budu stát za to, protože já pořád v každém dílu řeknu nějakou zábavní příhodu. Jako teď, jo, takže zábavní příhoda. Já mám kamaráda, týkaj mu Jarda. Jmenuje se Jarda. Má 55 let a jeho jediná vada je, že má rád mladší kluky, jako jsem já. Ale právě to je ta sranda, že jednou jsem takhle byl u něj. A on mi říká, Karličku, pojď do obýváku. On byl v obýváku. A já říkám, já to, teď jsem ve sprše. A on mi říká, pojď, neboj, pojď, křičel, jo. A teď říkám, no dobře, tak tam vyběh, rychle, moc rychle. On se náhlil, jo, protože jsem byl hodně zvědavý, já jsem takový hodně zvědavý typ. Jsem se náhlil a jsem si zapomněl jako ten ručník, jo. Takhle zpěchnu z toho obýváku. Já to tam nekouká. A se ptá. Říká, co to tam máš, Karličku, pro boha? Já říkám, no co? Normálně, co asi? A mi říká, já to nemůžu říct, co mi řekl, protože to je maminko perverzní. Ale pak přišla ta sranda, protože zrazu kdo si zvoní. Jarda otevřel a to byla souseda, ta zhora. A ta říká, pane Jardo, co tady děláte za kravál? A tam jsem byl, tam vtrh já, jo. Sousedo, říkám, sousedo, jděte pryč. Jděte rychle pryč, protože je hodí. Jedna se otočil, jednu mi vzradil, jo. Vybil mi zuby všechny teďko. Teďko mám jako protezu, jo. Mě vybil zuby a to bylo pak hodně blbý, no. Ale bylo to hodně strandovní situace, zábavní, protože to byla taková komika, nebo taková, jak bych to nazval, jak bych tomu řekl, situační komika, no, prostě. Tak, sdílejte mé video, lajkujte, šerujte, co chcete, dělejte, komentujte, já se těším. Já ještě bych vám řekl, mamince, já je mám hodně rád. Ona mě nemá moc vlastně, ale já ji mám hodně rád, protože maminka je jenom jedna. A ona mi říká pořád, ty buzerante.
ty... To taky nemůžu říct, protože je to obscenní. No ona mě prostě moc nemá ráda, já nevím proč, protože já bych byl rád, kdyby mě měla ráda. Je to takový popitečko, ale to nic, na tom nesejde. Dobře, tak sdílejte, komentujte, lajkujte. Nazar, zdraví vás, Karlíček.